rapu łatwo. Proč byl ten kult, co mám zažívá? Já to shledávám komfortní. Proč byl ten kult, co mám zažívá? Sledovali jste můj zrod, viděli můj pád, je to tak Truman Show. Celý svůj život jsem zaznamenal, něco jsem tu znamenal a mám určitý důvod. Musíš rozumět, jaký mám původ, pozici a směr. Život není fér, častokrát jsem neměl na výběr. Smrt je stále jistá, neexistuje jiná cesta, což je tu zajistá depresivní představa. Byl jsem pohřben zaživa, pan Rakita, raketa, co putovala opuštěný vesmírem dokola bez paliva. Nechal jsem rap plavat, dětské sny utonout, nepřestal jsem produkovat, nahrávat, ale srát na hlavní proud. Je konec tomu, čemu jsem říkal kariéra. Jebat proma, sociální sítě, studia, spolupráce a rádia, média, mocný dolar. Není to pro mě dilema, ne že bych byl buchví kde, buchví co, ale titul Base God mi nedali nadarmo. Neměl jsem deal, ale prodal jsem stovky CD s kámo a to je real. Víc jsem toho sice zaplatil, ale to je toho, desítky gigs napříč celou zemí, pár milionů views, no a co, nikdy o to nešlo. První rapper Koukla Rock nahrál jediný track za celý život a já toho mám hafo, je to boží dar a já jsem boží tvor. Nepotřebuju úspěch, tak prosím se o uznání, to je mý motto. Proč z lásky k rapu, tak proto. Proč byl ten kluk pochven zaživa, tak proto. Spusti mu trčí hlína. Proč byl ten kluk pochven zaživa, se hlína. Proč byl ten kluk pochven zaživa? Z pusy mu trčí hlína. Proč byl ten kluk pochven zaživa? V puse hlína. Proč byl ten kluk pochven zaživa?